Ciao Luigi! Se ti recupero, ce ne pozdravíš. Jsme u paintballu. Tentokrát nejsme u Call of Duty, ale jsme u paintballu, jak jsem už řekl. Pokud zase nebudu slyšet, jak já se sedu. Cože? Si nebudu slyšet, na tebe sedu. To jo, no. A proč netočíme Call of Duty? Protože se Drigy malý level a nechce se mu to hrát. No, tak nekece, já jsem level 6 skoro a on je. Kolik jsi level? Ty debil. No, tak to nejsi moc. No, co aspoň něco. Já bych tak hrál, ale to je hrdele. A mě se týka baví paintball. No, že mě baví tež paintball. Tak si sniper. Hej, ty jsi VIP, jo, že máš sniperku. To je pro VIP, to je pro mě. Schcípni. To už zase chcíplo online. To je jako vadí. No tak jako snaž se. Tak se mají budu dělat tebe. Jo, přebíj si, no. Nedáš. No. No jasně, kece. Tyka to nedáš, nedáš to. No jasně. Tyka to taky nedáš. Ty. Tak to jsem mate, camper. No, tak chtěl bych vidět tebe, no. Já chci broxnu. Jenom tak. Bomčko, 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 bom, bom, bom. Přebíjím. Střílí tu po mně, help. Hej, nezabíjejte mi je. Online ještě nechcíp, to je klasika. Jo, ale sejmul, jsem ho. Já natočím. Když se mi chce. Adrian tu stojí. Jo. Ne, dám si obyčejnou. A on po mně střílí. Holy shit. Jo, je mrtvej. Ne! Nepiští. Jo, druhý. Protože to je trapné. Třetí. Jo, ale zabil jsem tři. Hej, musí... Hej, vyhoďte toho Adriana, omg. Jo, best player this round, all great. Však to tam bylo. Ta, on mě zabil granátem, já zabil jeho a on mě. Fuck. Budeme se dívat na onlinea, který právě chcípl málem. Ne, nesmíme ho pozbuděvat. Do faku! Do faku! Jdeme se dívat na Lukyho, tento trolí. A že já vím, kde on je, ano. Best player, NV, Ferrari. Tak když má to, VIP asi. Já chci zbraň. To chce na server, kde můžeš používat sprint. To píp. Dík za nahnání, kamo. Nedáš, nedáš, nedáš. Ty jsi zase chcípl? Chcípni. Do prčic. Jo, ale zabil jsem tři, víš. Já jsem lepší. No, ty jsi zabil za tím čtyři. Jo, já jsem první. Pardon.
To je hajzl. Já ty granáty nesnáším. Tak se budeme dívat na tebe, no. No, kde nic neuvidíme, protože zase chcípl. Jo, vadí, máš hrát. A prdel si nechceš vylízat. Lol. A teď je mrtvej, čum. A teď je mrtvej, co? Tu. Jak ještě dlouho? Teď jsme teď začali, omg. No, počkej, já si schovám nejdřív před těma blbejma... No, granát, přesně. Ježíš! Já to si zeprdel. Ten Ferrari omg VIPčko musí tady hrát, to nesnáším takové lidi. A prdel si nechceš vylízat. Hey, kill! I am kill you. Jo, máme 3 videa z Counter-Strike. Natočili už jsme 4 videa z toho. Z Minecraftu a ještě ani jedno není na YouTube. A co jako? Tak ale ten Minecraft byl dřív jako, tak jako, jako. Tak mi to pošli. Něco. Dva dny. Jo. Že bys to dal na úlož, to? Ty jsi takovej. Že by asi, když to uděláš ve Windows Movie Makeru, tak to má, nemá potom ty... Ježíš! Já jsem lekl. No, tak já jsem se chtěl zase dívat na online, jenomže zase chcípl. Jak je jeho zvykem. No, ale jsem první jako. Tak mlč. Už to nehraví, bo... Co? Víš, jak už dlouho jsem to nehrál? Pár hodin? No. Když jsme před chvilkou hráli Counter. To zhrál ty, já jsem stahoval tu tvoji posranou hru, která mi potom nešla. No, já ji ještě budu stahovat. A budu hrát sám. Pokud to bude. Já chci zbraň. To gona není zase tak špatná. Uvidíte tu, tak se posadete. Jo, tak jako to, co se nelíbí tobě, se nemusí líbit ostatním, hej. Hrajete za babu. Jo, víte, Cedric se zrovna podíval na obrázek, kde byla baba, a proto usoudil, že ta hra hrajete za babu, a přitom tam můžete hrát i za chlapa, víte? Jo, jasně, chlapa není. Tak se máš podívat na více obrázků, ne asi? No tak se nemáš dívat na video, kde hraje baba. Já mu poslal jednu hru a měla 6 giga. A on mi potom napsal, jestli nebudeme hrát to Team Fortress a ten má 10 giga, tak jako... A kdy něco? Tak ale jako 6 giga je pořád lepší než 10, jako jo, tak... Tak jako jestli se ti stahuje 200 kilobajtů 9 hodin, tak jako to si beznadějný. Prostě nemá ta hra. My jsme vlastně nešlo všechno registrovat, tak jsem se na to vysral. Aha, tak ty jsi borec. A kdy je to? Online nežiješ? Nežiješ. Žije tu jenom peky. Ha, a teď chcípne, bo ho sejmou do hlavy. No, teď tam vyskákal a teď usoudí, že mu to bylo zbytečné, protože teď ho zabijou. Bývá já teď. No, aha, pěkně. Ako se dají koupit granáty? Lol. Taky kár. Já nemám brokovnici. Jo, já mám granát. To je debil, vole. Já no, tak jako, když ti hodí granát do ksichtu, tak to zkus přejít. No, to je, říká je. Ten pravý, který je mrtvý. Tak furt je už debil, ale... Jo, jo, ty jsi šel k CTčkům, protože ti oni vedou, víš? Aha, já jsem šel k CTčkům? No, já budu... Tak se hodím sám.
Jo, tak jako když asi to s té lamy. A jo, Ty vole, kolik ještě těch granátů hodí? Ach jo. Ještě jsem teď musel, aby Cedrika překecávat půl hodiny, aby šel hrát. Co jako? Protože on Já si ho chci usoudil. vědět, já nebudu slyšet. To je tvoje chyba. Já tam zase nebudu slyšet. Ježiš, druhu. Tak držu mu. Končíme, ne? A vidíte, chce končit takhle brzo. Dobře, že mi přijde, ta se hra. No, ještě chvilku. Jak dlouho? 3 hodiny a 50 minut. Chcípni z metku. Ty vole, jedna ta rána bere 50, jo. Jo! Nezlob se, Cedriku, já nechtěl. I kdy... No ale prohráli jste, to je hlavní. Jo, tak když tam máte VIPčko. A vy tam jako nemáte co? No my VIPčko nás u sebe nemáme. No a online je mrtvej. No tak když tě zabijí VIPčko, tak se nesnaž. No ale zabil jsem tě, to je hlavní. Nenuďte mě házet tyto tušky po stole. LOL, prohráli, prohráli. Vždycky, když hodí hubu Prohráli. Nebyla. Prohráli jste. Chci to říct. Tak zmluv. Je to, vole, že... jsem to chtěl říct. Že jste prohráli? Ne, to ne. Ne kempy, ne kempy, ne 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 kempy. Ale my jsme se zabili navzájem. To však jo. Algrid. Však jsme se zabili navzájem. A proč jsi umřel ty a já? Protože jak tomu nikdo Tak se podívej potom. Dáme knife, ne? Duel. Štipnem. Ježíš, ty jsi sráčka. No, mě to sere. Tak jdi pryč, ale já budu hrát dál. Budu spekter. Oh my god, oni se tam mlátí. Online už se vypl. Jako No, protože jako online se bojí, že by jsem ho zase zabil a proto si to nedokáže přiznat. Který jsi ty? Já? Si mě najdí, ne? Asi, vole. Já se spektrum si ty, vole. No však, vole. A prdel si nechceš vylízat. Oh, fuck! Lololololol. Kera, kurva. Zas ten... Ferrari, vole. No to se ti hraje, že, když se díváš. No a on přišel ke mně do týmu. Skilla. Já bych tě mohl zabíjet. Oh, skilla. Já tě tu nevidím. Já stojím na spavnu pořád a on odejde. Já jdu druhou stranou. Oni volají. Ježíš debil. Jsi to seknul, vole. Lol, jeho sekl. No, asi mrtvej, lámo, lámo, lámo. Ty taky, ha, ale aspoň jsem první v týmu, lámo. Jsem tu, jsem tu druhý nejlepší hráč, tak držu bu. Jo, tak šláda.
Čekaj. Lámo, a ještě, kolik máš kilů? 6? Hm, tak ti gratuluju. Ale už ho zabijí Peky, on bude zase schovaný v tom. Na startu. Ne, na startu je. Co zabil? To je debil. Skválně, kde je první? První je Gifo, nevím, jak jsem. Do pr... Jo, kde jsi online, ne? Jo, s nožíkem, ano, běž na něj. Jsi přebíjel, vole. Jo, s nožíkem jsi přebíjel, vole. Jo, a teď se dívejte, no a dostal brokovníci, no brokovníci, No, tak když jsem nevěděl o granátu. Výmluvy. Hej, mě to zranilo. A snížili se mi FPSka. Mám 5 FPSek. Fuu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 
Jo, všiml jsem si online, oh. Ne, to je... Aha. Mně si dobře snížili teď FPSka. Tak budeme... jo. Tak ty vždycky máš ty závěrečné slovíčka, tak mluv. Takže potřebovali video, líbilo, nezapomeňte dát like, odbírejte. Jo, dívejte se na zalagovaný konec, který natačí. Na Facebookovou stránku dávejte taky like. Jo, Ferrari přišel k nám, bo viděl, že se tu trápím s váma. A chtěl se k tomu přidat. Ferrari se to tu zase probíhá. Já taky. Takže okay, dávejte like, comment, odběr, don't like a takové. Teda dislike, dislike. Já to jenom zdůraznuju. Proč dislike, vole? Dislikey se dávají taky, ty vole. Když se ten dislike, že se mu to nelíbí. No šák, ale to to se říká, víš. Jo, dávejte dislike, jasně, vole. Dávejte nám hlavně dislike. Pokud se vám to líbilo. Nezapomeňte dát like. Taky tak. Odběr. A takové ty věcičky. Já si chci dát ještě závěrečný kill. No já jako říkám závěrečný kill, protože dostanu já závěrečný kill do sebe. A nebo naopak. Jo, takže jsem to schytal a Cedric vám snad řekl všechno, takže čau.